Když říkáte, že to je boj zblízka, tak jako co si pod tím laik má představit? Používáte granáty, které mají přece jako nějaký jako okruh, ve kterém při explozi toho granátu by se člověk neměl nacházet, jako pokud by nechtěl prostě přijít o život nebo ke zranění. Je to pravda, když beru boj zblízka, tak je to ten boj, není to nůž na nůž, i když to být může, jakože se lidi tam nožima začnou válčit, je to velice, velice nezvyklé. Je to spíš to, že vlastně toho protivníka vidíte už před sebou. Uh-huh. Ty granáty se hází do bunkru nebo těch blindáží, jak tomu říkají Ukrajinci. Blindáž? Blindáž tomu říkají. To je v podstatě bunkr v okopu, kde jsou schovaní. A ten boj zblízka se vlastně dá říct všechno při nějakém rádiusu 10 až 20 metrů, protože to už je natolik blízko, že... Na 10-20 metrů se používají ruční granáty?